Fifo, ty jsi mě nakazil. No. Máš dvě, ne? Prej málo. Já mám taky tak vše. Vedoucí, počítejte jim to, jo, prosím vás. Jeden od družinky jim to spočítejte. Pojďte, sobouši, sobouši. Thank you.
No, tak to jo. No, votičky. Pojď, pojď, zpátky lepší. Ještě jsme... Je, jak procházka tady. Mezi nohama. Ještě, ještě, schodil kuželku, diskvalifikace. Já se říkám, že je moc extra rychle tohleto. To nejde prostě takhle. Druhý kolo, akorát, že těmhle dvou družinkám starším to posuneme o 5 metrů. Hala, hala, hala! Tak jo? Posuním to tam, mladí. Tak se podívejte, tak se přijde okolo. Ne, taky, hele.